Noční hlášení na stole. Kávička se vaří, abych nezapomněl, čeká na vás páreček. Jaký teplý. Ne, mladý. Ať počká. Přivejte mi sem obviněného. Vyšetřování pokusu krádeže rodinných šperků ve vile pana Webstra. Na mou duši mi připadá, jako kdyby ti dá byli spolu spolčeni, no uvidíme. Dobré jítro, pane inspektore. Tak co, jsme se vyhajali? Ticho! Je špatně, že jo, no jo. Tak to neznám. Taky nemám skučest, pane inspektore. Mlčet! No. Jsi podezřelý z krádeže rodinných šperků ve vile pana Webstra. Byl jsi zadržen spolu se svou společnicí, když jsi chtěl zdrhnout. Jak se jmenuje? Andy Doodle, ale můžeš mi říkat Andy. Komu tykáš? Pardon, já myslel, že jsme příbuzní. Narodil jste se? Ano. No kde a kde? Tehdy a tam. Dobro, odmítáte odpovědět. Vaše mateřská řeč? Esperanto. Tak tyhle porky se vám nevyplatí. Já nechci, aby se mě vypláceli. Já je dělám zadarmo, pane inspektore. Mlčte! Staňte! Pojďte sem! Jděte tam! Zůstaňte tam! Přiznáváte se, ne. Že jste se vydával za komorníka? To ano. A že jste zloděj? Ne! Staňte! Pojďte sem! Kruci, pojďte. Zůstaňte tam. Tak vy se tedy nepřiznáváte? Ne. No tak dobrá, tak na to budeme jinak. Jak jste se vůbec dostal k Webstrovi? To bylo docela jednoduché, pane inspektore. Pane inspektore, dovolíte? Co kdybychom si s ním udělali takovou menší rekonstrukci? Výborně, seržante, uděláme si malou rekonstrukci. Vraťme se tedy o několik dnů nazpátek. Všecko to začalo v jednom baru. Stalo se to tak. Když slunce večer zapadá, mě chytne vždycky nálada, že nevydržím doma sám a na prst se nocí dám. Portíři z dálky smekají a slečny už mě čekají. Pan vrchní dveře otvírá a můj stolek prostírá a v báru pro mě mixér chystá moji skleničku. Jen sednu, spustí náš kapelník moji písničku. Já zvedám víno luměné, na krásu hezký tam, když nemám srdce skavené a nerad sedím sám. Ať kamarádi žení se, já už si poradím, když více víno pění se a srdce ženy mění se, a proto svoji svoboděnku nikdy nezradím, a proto svoji svoboděnku nikdy nezradím. Co se máte, ten člověk je nezmar. Co se děje? Zase už neotevřeli bar? No nevzeli mě, od včerejška ještě nezavřeli. Kdo je tam? Jeden host a táhne to už 14 hodin. Děvčata si do něho úplně zvládnila a hudba hraje jenom pro něj. Jenom skliniček rozběl za 5 liber. A co účet? Do toho okamžiku dostoupil horentní sumy 80 liber, pane ředitele. Ztratil? Dosutné, ale je to zřejmě nějaký or. Co na tom vůbec záleží, kolik je hodin na pilně, teď ti mi to postýchám. Už stejně bych se ostýchám, nače měl bych v noci pouzitů. Já přijdu ve čtvrt na sedu a pravdy po cestě, usnu přímo ve veste. A sotva kresne do peřin zemdlená hlavička, je ve spánku se ozve zas ta moje písnička. Já zvedám víno ruměné, za krásu hezkých dam. Když nemám srdce skavené a nerad sedím sám. Ať kamarádi žení se, já už si poradím. Když vím, že víno pění se a srdce ženy mění se. A proto svoji svoboděnku nikdy nezradím. A proto svoji svoboděnku nikdy nezradím. Já vím, že se ta šampanské. Pardon. Vážený pane, dovolte, abych vám předložil vybavený účet. Vybavený?
A kdo ho za mě zaplatí? Zaplatit ho musíte vy, samozřejmě. No tak, volera, kolik to dělá? 80 liber, prosím. 80 liber, dámy, to nebude sekera, to bude širočina. Plus dávky zítra ty až propitné, pane, prosím. Poslyšte psí, který máte chvilku čas. O, zajisté. Tak mě s ním počkejte, ano. Ale dovolte, pane. Víte, že právě v tuto chvíli se běží v Kliši francouzské derby? Račte prominout, ale dostihy mě vůbec nezajímají. Myslím, že vás budou zajímat. Vsadil jsem totiž své poslední peníze na Kleopatru. Pána si žertuje, ale tento účet... Bude prosím, okamžitě vyrovnán, jakmile mi dojde zpráva, že Kleopatra doběhá jako první. A do té doby jsem bohužel nucen zůstat u vás a být dále na dluh, pánové. Pro vás, pane. O, konečně, děkuji vám. No, Kleopatra nás doběhla, vůbec nedoběhla. Prosím? Nic jen má soukromá zpráva. Až tak. Ministerský předseda mě zve na večeři. Ach, a propos, vy jste ředitelem zdejšího hotelu? Ano, pane. Poslyšte, co děláte s člověkem, který vám tady 24 hodin utrácí hříšné peníze a pak nemá na zaplacení? Nejdříve jej necháme zatknout. Oh. A potom mu jako zálohu zabavíme veškerá zavazadla, spršky a případně... ostatní nemovitosti. Je nepříjemné, pane. Jistě, že ano. Řediteli, veď co se dá dělat, no, že? Pane vrchní! Prosím. Platím! Pán platí? Já jsem to říkal, pane řediteli. No dovolte! A tady, příteli, pro tebe malé propité. No to je skandál, pane! Chcete stát ještě tyto hodinky, pane? Prosím vás, to stojí! Málo, ale za to pořád, pane řediteli. Pane, to je podvod, já zavolám strážníka. Myslíte, že to za mě zaplatí? To je kolik jde, pánové? 80 liber, prosím, tento pán. 80 liber, all right, dešek, pane řediteli. Vše v pořádku? Všechno v nejlepším pořádku, prosím. Pánové, zajisté žertovali, že? Pochopitelně, pane. K vašim službám, pánové. Halo, příteli, nevrátil jste mi zálohu. Promiňte, já... Poslyšte, kdo vlastně jste? Armáda spásy nebo můj anděl strážný? McKinley, generální sekretář pojišťovny Protektor. Děkuji. Zpropité si, pane, můžeš se na něm oběsit. Napijeme se, pane? Pochopité. Vaše jméno? Endur. Povolání? Každé a žádné. Nejdřív jsem byl redaktorem časopisu v New Yorku, potom výrobcem zmrzliny v Kalkutě, tenoristou v Soloni, toreadorem v Seville, malý gigolo, smutný gigolo ve Vídni a poslední dva roky soukromníkem v Praze. Jaké jste tam měl zaměstnání, se ptám. Říkám, soukromník, dělal jsem melouchy. Výborně angažují vás. Jako agenta? Nikoli jako komorníka. A tak, zaplatil jste za mě 80 liber a teď si je budu muset odsloužit, že? Tak přijímáte. Co mám dělat? Tak co mám dělat? Budete doporučen jedné mladé, velmi bohaté dámě. Za milence! Nikoli za sluhu. A je ta dáma aspoň trošku hezká? To vás nesmí zajímat. Vaším úkolem bude, abyste včas zakročil, kdyby se ta dáma chtěla zamilovat do někoho jiného, než do svého právoplatného ženicha, jeho sňatek s ní náš ústav vysoko pojistil. Zkrátka budete hlídat její srdce a našemu pojištěnci k němu dláždit cestu. A co když mě ona dáma za sluhu nepřijme? To zařídíme. Půjdete se mnou k mému vozu a já vám vydám řadu doporučujících vysvědčení. Víte, že se mi začínáte čím dát tím víc líbit? Víme celkem taky, ale dosud jste mi neřekl, kolik budete za své služby požadovat. Dvakrát tolik, než mi chcete na to. Tak málo? To se tedy určitě dohodneme. No nevím, haló? Jo, zavolejte mi se McKinley, ano. Jo, děkuji. Ale, tak to je ta malá uličnice. No tak předstupte. Proč stojíte na špičkách? Protože mám pana strážníka! Slečinko, tady není žádná opereta, tady je úřad. Tak mě pořád nestraší. Jděte pryč. Hledám ho. Jiné! Vy tady zůstanete, vy jděte pryč. Jsme ten prdlí, jo? Pane strážníku. Čemu se smějete, prosím? Vám ne, vám já se nesměju. Co je tady mimo mě k smíchu? Jste spíš k pláči, ale jinak mě to promiňte, pane vrchní jízdní nástrážníku. Já jsem inspektor, prosím. Od dráhy? Od policie. Vidíte ten omyl, já jsem si doteďka myslela, že vy jste knihař. No dovol... No, totiž váš kolega mě říkal, že mě dáte pravděpodobně do vazby. Takže jsem si právě hned říkala tyhle všechny možnosti. Nedělejte si ze mě legraci, nebo vás ne, proženu, ne, že vás to bude mezet. Já si netroufám. Zlý člověk. Já ti od vás nic líbě nedám. Jestli vy si myslíte, že jste jako nějaký beránek, tak
to ty zůstaňte tam! Na vás je člověk mrkne! Nekoukejte na mě jako celník na ručák! S kým má to? Vyšetřujeme krádež rodinných šperků, ale vy přece o nich musíte něco vědět, nebo snad ne? Nevím nic! A utéct rodičům to dovedete, co? Maria! A proč jste vůbec utekla? Kvůli tatíčkovi! Jo, kvůli tatíčkovi, jo? Ano, protože mě tatíček neměl rád! No, proto vás nechal po celém světě hledat, ne? Nemyslete o mě vody, jak živá nenáviděl! Prosím vás, nezvěte mi tady, proč vás nenáviděl? Protože jsem musel kvůli mě ženit. Jsem byla nežádoucí děcko. Vy jste ale uličnice. Cože jsem? Tak tohle řeknu rodičům, no to si pamatujte, že to řeknu rodičům. Co tak, já to pamatuju, vás budu, spíš volat. No, mohli se to dostaneme o kousek, ale prosím vás, podvejte, já už ji nemůžu poslouchat. Já mám tu paměť ještě jak miminko. Lečínko, co si to dovolíte, to mám počítat, to můžete vidět, tohle mám. No, já protestuji, prosím, proč mě sem voláte? Potřebujeme nějaké informace o rodině ve Pstrově. Zajímají nás všechny podrobky. Tak jsou častými hosty našeho prvotřídního hotelu Imperiál. Slavný tenisový pár Bessien Fred jsou členy sportovního klubu, který má sídlo v našem prvotřídním hotelu Imperiál. Jejich poslední návštěva v našem prvotřídním hotelu Imperiál proběhla velmi slavnostně, prosím. Na celém světě uznám. Tam přijdeme, tam všude hned letaj nám. Hned je tu pan žurnalista, jež interview se chystá. Tam pořádá nás o Anku vydání. Sám bude prý nám vědy pomačí vznát. Však se prý mý úplný světem rád. Vědět se ze zvyku, co vzkážem se zvyku. A to mi řeknem vždy, rač jde tam dát. Neseme vám ve srdce na tanicí. Řekněte nám, kdo může na víno mít. Neseme vám, jste mladí a to je vám. Ten s námi ruk, ujistě bude víc, už víno nebude rád. Neseme vám. Až jako tě nikdo neukradne. O, to se víš. To se mohl. Ten mladý muž v tom šedém obleku, co mě prvé prosil, abych s ním šla na procházku, mě sledoval a jsem... Tak proč jsi s ním nešla? Že se nestydíš. Ostatně možná, že bych s ním byla šla, ale dostala jsem strach, aby to nebyl nějaký obchodník s děvčaty. No, jestli byl, tak to byl na nejvýš nějaký vetešník. Dneska už se s tebou hádám 3/4 hodiny. Jak dlouho? 45 minut. Tak odpískáme poločas, vedeš 3:0. Srdečně vás vítám, pane. A tak co, řediteli, všecko připraveno? Samozřejmě, všechno v nejlepším pořádku, prosím. Naši hosté přijali s nadšením zprávu, že slavná Bessie Websterová a velký Fred Kerry postihli náš provozní hotel Imperial svou vzácnou návštěvu. Tak doufám, řediteli, že se nesukážete, moje panice totiž oznámí zasnoubení naší Bessie. Snad ne s panem Fredem. Dovolte, snoubencem naší dcery je přece hrabě Antonio Moretti. Hrabě Moretti. Srdečně blahopřeji, milosti. Děkujem. O podrobnostech slavnosti vás bude informovat můj tajemník. Jako vždy k vašim službám, prosím. Dobře, pleteš toho svého tajemníka. Na to mi nesahaj, jestli je Jean Jou, to je tajemník, jakých je na světě málo. Halo, tady je Jean Jou. Dobrý večer, tak už jsme tady. Tak to je dost. A kde je pan hrabě? Pan hrabě si dává nechat dělat asáž obličeje. To máš jí směj, já bych mu ji udělal zadarmo. Přestaň, Filipe, půjdeme naproti panu hrabě. To prosím, ne, hejde. Proč by to nešlo? Protože ne, se na tomu mohl vysvětlit pan hrabě. Oh,
Pan Čarno, Čarno, milostivá paní Karisma, byli s vámi já. Mám troška báječně sluší. Vylichotníku. Milostivá paní, je to být bez zesných nocí z Telemortale. Kdybyste nebyla vdaná a kdyby nebylo mého zesnoubení s vaší dceruškou, požádal bych o ruku vás. Filipe! Pan Webster, Madonna, kladu svůj život do vašich rukou. Karo, Míňo, doufám, že jsem vás nepohněval, co? Nebojte řečí mého manžela. A doprovoďte mě do mých pokojů, zasedneme k piánu a já vám něco zahraju. Hraju na klavír už 20 let. No, 20 let ještě nebolej ruce. A nebo víte co, já vám raději něco zaspím. Aj. A nebo to děvčátko rozkomilé. Já hrozně ráda zpívám. No, jestli zpívá ráda, nevím, ale hrozně určitě. Tak Filipe, co si to dovoluješ? To přece není tak těžké zpívat. Proč jasten belisima, když vás budu moci poslechnout. Vy jste tak galantní. Jste hudba sama, muzika grossa, pro parte antiqua. Antiqua jsem trošku, ale prosím vás, co myslíte, hodí se můj hlas pro... Pro operu, anebo spíše pro operatu? Já myslím, že nejspíš pro balet. Tajemníku! Pro operatu? S takovým hlasem, s takovým tónem a tembrem, Karisima. Pojďte, příteli, dívám se příliš dlouho na svého manžela. Začnu vždycky trochu litovat. Proč jsem přeci jenom raději nešla k divadlu? Milostivá paní, s tím divadlem si mějte starosti. Gino Moretti, impresario, můj bratr. Je, takže skala bude naší. No, ale paní si pořád ještě myslí, že biletář to mají u divadla na růžích pan továrník, jestli hledáte svoji dceru, že? Tak je u nás v bezpečí, můžete si pro ní osobně přijít, ano, ano. Jak prosím, pan inspektor? Bohužel není přítomen, to víte, je pondělí. On v pátek odchází o něco dřív, takže v pondělí přijde o něco později, ano. Zaplať pánu, že už jsem tady. A poslechněte, nějaké místo byste pro mě neměli? Jaké místo, prosím vás? No, třeba jako šatnářka nebo kuchařka. Lituji, ale tady žádné místo není. A co jako komorná nebo panská, taky ne? A tak ten má štěstí, že chraptím. Jinak bych mu dala. Předposledně na rozhledně líbil se mi jeden pán. Řekla jsem si bezprostředně, to je ale elegán, od té doby mám tajný ideál, ale prosím vás, jenom to neříkejte dál. Já mám v notesu toho pána adresu, mám jí v notesu dobře napsanou, mám jí zapsanou, těstropisně napsanou, mám jí šikovně poznamenanou. Já mám jí prázdnou slávu, když to nevětší, snadne si hlavu. Já mám v notesu toho pána adresu, já jí po sobě ne a nepřečím. Viděla jsem na tenisu toho pána z rozhledny, byl na kurtě při servisu, ještě více pohledný, když sledoval míč, aby mu dal smeč. Místo, abych řekla bravo, ztratila se. Mám jí šikovně poznamenanou. Já vládím prázdnou slávu, když to denně čtu. Marně si hlavu lámu, proč to nepřečtu? Já mám v notesu toho pána adresu, já jí po sobě ne a nepřečtu. Pomoc! Vždyť je
to náš poslíček. To je možné, že poslíček je váš, ale kufr je můj, pane. Tak polož to hochu, no. Polož to hochu, ano. Můžeš jít hochu? Hochu. Protože no, ten hoch vám chtěl jenom pomoci. Tohle to by mohl říct každý a vůbec dostej, že se do toho pletete, pane. Ředitel tohoto hotelu, Strečno. Je pan Imperiál, tak to mě moc těšilo, pane Imperiál. Nějaké místo byste pro mě neměl? Samozřejmě, Strečno. No a jak pak by to bylo v placení? Ale to je maličkost, Ale ne, to není maličkost. Ne. Já bych totiž u vás lacino nebyla. Ale to je báječné. Tak můžeme se ještě nabídnout krásné apartma s koupelnou a telefon. No tak to je právě to, co já nepotřebuji. No komu já bych telefonovala, na nejvíc dlouhé chvíle hasičům. Ano, kdyby hotelo. Jo, chtěla jsem se optat, váš podnik je slušný podnik. No dovolte se. No tak já bych dovolila, ale člověk by rád vidí ta nejlepší společnost, ano? Prosím. Právě dnes k nám přijela slavná Bessie Websterová a veliký Fred Kerr. Fred Kerr! Teď narážíte pana Kerryho. Ne, jenom ze sportovních časopisů, jinak jsem neměla tu čest. Hodláte tedy u nás zůstat, Srečno? Tak to záleží na tom, jak spolu budeme navzájem spokojeni, pane Imperiál. Tak vy jste laskavý člověk, pane Imperiál, ale jsou příliš těžké, pane. Ale to růžové nic, co tam máte, to snad unesu. Ale pane Imperiál, vy jste šprýmat! Pane Imperiál, vy jste velice laskavý. Tak to u nás budete jako Pavel. Tak to jsem poslala, ne? Já jsem se s tím, že tady budu rozhodně jako Pavel, než se takové... A aby se vám u nás hodně líbilo, tak vám přidělím pokoj hned vedle pana Kerry. Ach, to je báječné, ano. To je báječné, ale takovou maličkost jsme ještě dosud neprojednali. Kolik mě míníte platit? Jak to? Platit přece budete vy? Oh, já ale proč? No, chtěla jste krásný apartma. Tak to jsme tedy jaksi v tom omylu, ano. Aha. Já se tady u vás ucházím o místo, víte, jako zaměstnanec hotelu Imperiál. Prosím vás, nerozčilujte se. Však by se něco našlo. Milost pánovi, kruce milostání v zlosti, plácem si. Co nebudem si plácat, odejděte. Pane Imperiál, já jsem velice skromný člověk, no však by přitom nemuselo být ani tolik práce, pane Imperiál. Co jako pikolice nebo vrchnice nemáte? No prosím, už mě zase naskákali pyhy. No. Pane Imperiál! Pane Imperiál! To jste to měli slyší! To je vám do toho! Ježiši, Kitty! Pro boha, Sally! Kitty, co tu děláš? Jak to, že nejsi v pensionátě? Prosím tě, že nejsem v pensionátě, jak se můžu já koutěta? Přece je jasný, že když nejsem v pensionátě, tak je jasný, že se mě podařilo dnes v noci uprchnout, ne? A proč jsi uprchala? Zahla jsem lásky. No to jsi to vyvedla. A koho miluješ? Freda Kerryho. Ty ho znáš? Mám už 365 nejrůznějších fotografií. Kus bašilinky pane, však víš. A vždycky večer, když ty fotky prohlížím a vidím ho, jak stojí na tom kurtě a drží v ruce tu raketu, tak se modlím a kež bych tou raketou byla já. Jsi úplný blázen. Když jsem se dověděla z novin, víš, že ten veliký Fred Kerry přijede sem a bude bydlet tady v Brightonu, tak mě nemohlo kdy nic na světě zadržet. Já jsem si vymyslela nemocnou babičku a dostala jsem na celý týden volno. No, ale co rodiče? Nenajdou, nikdy mě nenajdou. No, leda, že by si mě... Leda, že by si mě prozradila, ale... to já vím, že to ty neuděláš. Ne, neboj se, raději mi řekni, co chceš dělat. Sloužit. Já se rozhodla, že budu sloužit, no. Hlavně, že budu v blízkosti Freda Kerryho. To abych ti přepustila své místo. Proč? Jsem soukromou tajemnicí Bessie Websterové. Kitty, miláčku, hele, já budu dělat tvoji podtajemnici, souhlasím. No tak to je vyloučeno. Kitty, ty mě musíš za každou cenu dostat s ním do rodiny. No dobrá, prosím, já to radši zkusím. Hele, já tady počkám, budu tu čekat jeho myšička, ty to děláš. Ano, řídit, já letím. Ano, ty letím. Kostky jsou vrženy, překročili jsme Rubikon. Ale visí nám nad hlavou Kolumbův meč. Ne, pane, tohle jsou spíš Damoklovy vejce. Dobrý den. Pardon. Je to vyský veciálce. Ať už to dopadne jakkoliv. Ve mně budeš mít toho nejlepšího kamaráda na světě. A nejmilejší vzpomínka v srdci mě nosí. Mé první lásky pohádko vrať se zpět. Já tě po hvězd.
prosím, bez tebe ani s tebou mi nelze žít. Ještě jednou se vraň a mé se odpohoď a zas vrátí se mi. Čeká a slečna dcera se tady baví. Ale mama, kolikrát ti mám říkat, že mě ten tvůj ženich naprosto nezajímá? Nešťastnice, kdyby tě hrabě slyšel, určitě by se urazil. Och, kéž by to udělal. Nevděčnice, stále nechápeš, jaká je to partie? Tinko, chápu. Fred, já tě varuju. Já tě varuju, provedeli bez nějakou hloupost. Odneseš si to ty. Bez si hrabě te vezme, kdybych jí měla přitáhnout koltáři za noci. Ale ovšem, mama. Pardon, Madonna, smím si Piccola signora pozvat na baťa. Ale jistě, no tak běž, drahoušku. Mama, chci hrát tenis. Jendí bez si, jendí. No, miláčku, jdi a nestyč se. Smím prosit do lokandy? Ach ne, hrabě. No, malé brm brm. No. To zní lákavě. Já poznal, že smím bez si. Ahoj, to rýmuje. Formatý člověk. Ach, jaký to spolu sluč. A vy si na mě dejte pozor. Oba! Frede, takovéhle ženy za středověku upalovali. Je mi tě líto, stričko, ale zkus toho hraběte tetičce nějak vymluvit. Pokoušel jsem se o to včera celý večer, ale to máš jako když kýcháš do ovocího hnízda. Nakonec mi odpovídala pouze mechanicky. Jak to? Tloukla mě deštníkem. Ubohý stříč. Tobě se to směje, tebe u nás nikdo nesekýroval, viď? Já vím, když jsem byl malý, splnili jste mi všechno, co jste mi na očích viděl. To víš, synoče, já tě mám odjakživa rád jako vlastního. Já vím, ale jedno cání si přesto nesplnil. Jaké? Slíbil jsi mi Bessy. Máš pravdu. Ale znáš Moniku, no, Bessy prostě dostane jiného. Ale nemyslíš si, že jsem na tebe přitom docela zapomněl. Ty továrny, které už leta tak dobře vedeš, ti až se oženíš. Předám. Děkuji, stříčko. A já pro tebe udělám ještě něco lepšího. Ano? Tou budoucí ženu ti vychovám sám. Prosím? Ano, na Bessy zapomeň. Přivedu do domu někoho mnohem lepšího. Koho? Úplně neskaženého, chudého sirotka. A s tím mě chceš oženit? No zítra ne, 5 let musíš počkat. Napřed ji prověřím, 5 let ji budu pro tebe cepovat, 5 let bude mít před očima výstražný příklad po sobě tvé tety a nakonec ti odevzdám po této lhůtě jako pravzor hodné a milující ženušky. A kde takové dítě najde? Můj tajemník už ji našel. Je hezká, dnes večer nám ji přivezou. Londýnský siročinec záchrana je přece nejlepší ústav toho druhu na světě. Kristopána, co tomu řekne tetička? A Moniku postavíme před hotovou věc. Jak ta holka jednou bude v domě, tak žádná zloba už ji nevybudí. Je, no to je nápad. Geniální, viď? No ale 5 let musíš počkat. Pak budeš nejšťastnějším novomanželem na světě, za to ti ručí Philip Webster, oběť rodinného krbu. Tak na shledanou večer. Je, nechci vidět tetičku, až toho sirotka přivedou. On! Pravý nefalšovaný on! Životní velikosti do nás se zdál! Pane, to... Co pak je? Telefon. Tak a kdo pak volá? Siročinec záchrana, prosím. Ach, tak to mám vyřídit sama, hochu, ano? Ale to je pro pana Webstra. Ano, ano, ale já jsem nová tajemnice a právě onen siročinec je mojí záležitostí, hochu. Děkuji, hochu, děkuji. No můžeš jít, můžeš jít. A prosím, prosím. Haló? Zde tajemnice pana Webstra. Ach, siročinec záchrana, ano. Že už jí posíláte. Ne, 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 tak to nemusíte. On si to pan Webster jaksi rozmyslel, ano. On už na žádného sirotka nereflektuje. Co, co prosím? 500 liber? Ach, tak ty si nechte jako dar, ano. Jako dar siročinku. Prosím, prosím, prosím. Tak.
a mají po nevěstě. Já jim dám pětiletku s výchovou. Vy jste tele. A co jste vy? Telefonovala. Ježiši, pardon, vyražte to, jo. Já jsem si nevšimla v prvních výhlídkách. Kdo volal? Co je vám do toho, ale vůbec, vy mluvíte příliš rozvláčně a já opravdu nemám čas. Ale já jsem... Já bych to prosila písemně. Jo, jsem blázen. Pane? Haló. Pane kolego, neviděl jste tady takové menší, světlovlasé, modrooké děvče? Viděl, měla dva kufry. Tak to byla ona. No, ale se a utekla. Zaplať pámu, patrně si to rozmyslela a vrátila se do penzionátu. Děkuji vám, pane kolego. Na shledanou. A kam jdete? K holiči. Jdu si dát udělat na večer slavnostní účet. Ale to je škoda. Proč? Protože vám takhle ohromně sluší. Oh, jak jste galantní. Nevážně, vy vypadáte jako... Jako Sofia Loren. Poslyšte, pane kolego, čím déle vás znám, tím se mi váš obličej zdá jaksi povědomější. Jste už dlouho tajemníkem pana Webstra. Ne, asi. Já jsem předtím... Filozof. Filmový herec. No ovšem, už vás poznávám. Mistr Žánžů, Leonard Žánžů, miláček žen celého světa. A polosvěta. A proč jste toho nechal? Musel. Zabil mě zvukový film. S Němem to ještě šlo. Já nevím, jestli jste si všiml, já trošku zadrhávám. To je naopak docela roztomilé. A prosím vás, mistře, koktáte vždycky. Kde pak? Jenom kdy, když mluvím. Jste mi čím dál tím víc sympatičtější. Víte, taky. Spolu sympatizovat, mají hledět svoje city realizovat. Jen když to teda ví, že odvážit se smí, já hned po lásku tvou tu že broním. To dám ty písemně, že jenom ty písemně, že jenom ty písemně líbí, kdy pak mě poprvé políbí. Písemně, že při souzení jsme si vzájemně. Až se vezme na radnici nebo na faře, budu dělat paní domů a ty kuchaře. Budu ti drahouš, říkat ti mamoušku. A já to mě papá, neboli za toušku. Ty písemně, že jenom ty písemně, že jenom se mě líbí, kdy pak mě poprvé políbí. Ty vláce platí jen patra, že ostatní jde a tam. Co ti dám, ty se mě, že při soucení jsme si vzájemně. Vaše
vaše jméno a povolání? McKinley, generální sekretář pojišťovny Protektor. Před časem jste uzavřel kuriózní pojistku, že ano? Pomínám si, je snad něco v nepořádku? Nechal jste pojistit sňatek hraběte Moretyho se slečnou Webstrovou. Náš ústav se tehdy rozhodl, že nabídku hraběte Moretyho přijme. A můžete nám popsat průběh jednání? Pojistíme vaši vyhlídku na sňatek. Vezme-li si slečna Websterová do roka jiného než vás, vyplatí vám naše pojišťovna 100 000 liber. Pojišťovací prémie činí maličkost 20 000. Madonna, pěkná maličkost. Dostanete-li dceru pana Webstera zaplatit tuto částku lehce z jejího věna, sejdilo všem bez vaší viny ze sňatku, bude vám našich 100 000 báječnou útěchou. Bene, přijímám. Pardon, mám ještě jednu podmínku. A ta je? Musíte přimět mi z Bessy, aby přijala do svých služeb důvěrníka naší pojišťovny. Jeho úkolem bude, aby však zakročil, kdyby se ta dáma chtěla zamilovat do někoho jiného než do vás. Je to nutné? Absolutně. Nejlépe by bylo, kdyby mi z Bessy angažovala jako tajemníka. Ale vyloučeno slyšeno už má svou soukromou tajemnici, prosím vás. Tedy jako sluhu, zahradníka nebo domovníka. No to by snad šlo. Ten váš člověk se ovšem musí mě 100% chovat, rozumíte? Víte, bez obav, pane Arabě, pošleme vám dokonalého gentlemana. Jsem tedy ochoten i hned znovu podepsat. Jak je líbo, prosím, můžeme jít. Vám líbí, proč ne? Vypadáte spíše, jako byste nosil důstojnickou uniformu. Já ji také nosím. Tak? Ano, dočistím. Vaše jméno, prosím. Říkaj mě Andy Dude. Budu vám prostě říkat Andy. A jak budu říkat já vám? No, dovolte. O, prosím, jak si naše ptám. Dovoluji si však upozornit, že ze všeho na světě je nejhezčí důvěra, která vznikne mezi ženou a jejím komorníkem. Avšak je vyloučena mezi komorníkem a jeho ženou. To je zajímavé. Viděla jsem už mnoho žvanilů, ale takového, jako jste vy, dosud nikdy. O. To je opravdu originál. Děkuji, Pešo. Máte vůbec nějaká doporučení? Celé halby, prosím, račte si posloužit. Například jedno z nich. Aha. Andy Dudley je poklad, mohu jej celé doporučit. John Rockefeller. Vy jste sloužil u Rockefellera? 3 roky. Když jsem odcházel, John velmi plakal. John plakal? Ano, prosím, John mě posil svým přátelstvím. Byli jsme spolu na bratrství a od té doby jsme si týkali, ale prosím, račte si posloužit další. Děkuji. Andy Dudley je znamenitý komorník, nikdy bych jej nebyl propustil. Karl Lichtenthal, kdo to je? Německý vyslanec Habeš. Aha. Proč vás tedy propustil? Kvůli paní vyslancové. Aha. Byl jste dotěrný, že? Ne, právě naopak, byl jsem chladný jako 3 lidový muž, ale nakonec to prasklo. Pan vyslanec odjel ke dvoru a paní vyslancová mě pozvala do svého buduáru. Sotva jsem vstoupil, zhasla elektrika. A dále? Prosím, račte si posloužit další. Andy Dudley není sluha, je to přímo poklad. Jsem nešťastná. Nešťastná, že jej ztrácím. Lolita Mendoza. To byla heroína pařížské opery. Zpívala Carmen, Traviatu, Lišku, Bystroušku. Nebyla ani dobrá zpěvačka, ani dobrá herečka, za to dobrá padesátnice. Vážila 120 kilo, chápete se, to bylo to nad mé síly. Za 14 dní jsem odešel. Ale proč jste k ní vůbec chodil? Měla modré oči. A to se vám modré oči tak líbí? Strašně. Má-li žena modré oči? A jsou lidi tom tak krásné, jako například i vaše. Ocitám se v sedmém nebi. Chceš to, věřte mi, nebo ne? Já horuji pro modré oči, v nich největší sálu mám. Když tí
kam jít do cesty vkročí, mu hned se s ní do řečí pán. Tvé oči jsou modré jak trpí, rety jsou jak rudý vás, a mé srdce kvůli něm trpí, nevíš a netušíš jak. Ty nemáš dání, jaké mám stání, chtěl bych se básníkem stát. Hlavou s nimi ty čtyři rýmy, nebudu o tobě psát. Ty oči jsou modré jak trpí, rety jsou jak rudý vás, a mé srdce kvůli něm trpí, nevíš a netušíš jak. Došla jsem k názoru o vás, že platím se můžete stát. A díky všem tím jistým o vás, tak bude to opakovat. Tvé oči jsou modré, rety jsou jak rudý vás, a mé srdce kvůli něm trpí, nevíš a netušíš jak. Nemáš dání, jaké mám stání, chtěl bych se básníkem stát. Hlavou s nimi ty čtyři rýmy, jen budu o tobě psát. Tvé oči jsou modré jak srdce, rty jsou jak rudý vás, a mé srdce kvůli něm trpí, ty nevíš a netušíš. O, prosím, našemu drahému a slavnému mistru rakety Fred Kerimu a jeho neméně slavné partnerce slečné Websterové předal náš čestný klubový pohár a tlumočil jim, jak jsme všichni hrdí na to, že mezi nás zavíjí. Děkuji vám, přátelé, jste neobyčejně laskaví. Ale nejsme vůbec hodně takové podstupané. Ale dovolte, draží přátelé, abych použil této příležitosti a oznámil vám radostnou novinu, že moje dcera Bessie Websterová se právě zasnoubila s hravětem, jak se jmenuje? Moretim, já mu nemůžu přijít na jméno. To je výborné. A co pan Freddy? Ten míní zůstat starým mládencem? O Freddyho se nestarejte, tomu jsem už nevěstnu našel. Ale... Filipe! Ano, já jsem vám dostal takový báječný nápad. Podívej, se mě nepodařilo ženit ho z Besí, tak mu vychovám nevěstu jinou. Jak to myslíte? Ty jsi se zbláznil. Objednal jsem si z Londýna sirotka. Přijmu jí za vlastní, a 5 let ji budu pro Freddy odcepovat. No to je geniální. Filipe, Filipe, mě raní mrtvice. Už aby to bylo. Cizí dítě do našeho domu, to přece nemohu připustit. Budeš asi muset, já jsem taky souhlasil se zasnoubením Bessie. A ostatně, to děvče už je na cestě sem, tak se nedá nic dělat. Taková ostuda, Freddy. Freddy, ty k tomu mlčíš. Co mohu dělat, tetinko? Dámy a pánové, přijel ten sirotek. Děvčátko, neboj se, nikdy uklonit se všem. No chváleň, buď pan Ježíš Kristus, tak tady jsem. Jak sympatická dívenka a jak je rozmilá. Představte si, že jsem mocná, až k vám jsem zrodila. A tohle má být, tak je tady ta zborná nevěsta. Na škoda máš je přesadit, ať přijde do města. Ještě s ní najdete, jak vidím, vy dva slyšíte,
za krátko, za sebe docela lehce zvyknete. To všechno se změní, mějte srpení jen se mnou, trošičku. Jednejte se mnou jemně, budete mít ze mě hodnou holčičku. Jste děvčáko, se na nového strýčka podívej. Tak to je strýček, on nemá strýčko, on je a tahle paní, to je tvoje nová tetička. A je, já myslela, že je to babička. To panče není a to ne, tak se mi zdá, že budu jí mít za 14 do. Mě vždycky povídal, když mě povídal náš pan televizí. Kdo často lže, jak krade, vítej prasku všade, to je k děti lháca jisté nikdy nemají. Jednou však sama se o tom přesvědčí, pro pravdu lidé se nejvíc hádají. To všecko se změní, mějte srpení jen se mnou trošičku. Jednejte se mnou jen, budete mít jen hodnou holčičku. Nejde to. Není to roztomilé děvčátko. A všimněte si těch očí, ty jsou modré jako krpí. Dámy a pánové, až tohle žádný jednou zaroste, víte, co si bude zpívat, kde je asi mládenec? Tvé oči jsou modré jako krpí. Nezavolám. A co vlastně chcete? Jdeme vám vysvětlit, že to děvče, které jste dneska v noci... Tak tady nic vysvětovat, nebude to, o to jsem tady já. To bych si vyprosil. Člověče, nedožírejte mě, nebo vás dám kledu. Víte vy, s kým mluvíte, pane? Ano, já dělám... A filmu. Já vím, po stranách ty děrky, že jo? Haló? Dům pana Webstera. Ano, prosím, společnost Trávě tanší. O, buďte bez starosti, pane hrabě, všechno v nejlepším pořádku. Ano, zařídím. Uctivá poklona. Tárapapá. S kým jste to mluvil? S vaším panem snoubencem, hrabě Temoretti. Aha, a proč myslíte, že je mým snoubencem? To se přece pozná. A co o něm soudíte? Smím být upřímný? No všem. Nože tedy, když dovolíte a neurazíte se, myslím, že hrabě Moretti je domýšlivý hlupák. A vy jste druhý. Já se šlo, dovolte? No a vy jste druhý, který mi to už dneska říká. Tak. Máte ohyn? Pochopitelně pro vás všechno. Děkuji vám.
Dovolíte? Platinový zapalovač, že? Dárek od přítele. Endymu, Lord Stanley. Lord Stanley je vaším přítelem? Částečně. Býval před léty předsedou klubu starých panen, mládenců. Ano. Já tam býval domácím správcem. Těch panen, pochopitelně. Ne, těch mládenců. Jste tady nepřítelem ženy, že? Částečně. Byl jste už někdy žena? Děkuji, zatím jsem neměl to potěšení. Oh, mě to zase nehoří. Zapálíte mě? Pochopitelně. A oženíte se? Pochybuji. Proč ne? No, protože bych byl strašně žárlivý. A proč byste byl strašně žárlivý? Protože by mě má žena podváděla. No a proč by vás vaše žena podváděla? Protože bych si toho zasluhoval. A proč byste si toho zasluhoval? Protože jsem se oženil. A proč jste se... Promiňte. Máte velmi nepřátelské názory o ženách. Protože je zná. Některé jsou doma v literatuře, hudbě nebo sochařství, ale skutečně doma jsou málo kdy. A tak muži se obyčejně žení, jen když dojde ke spojení tři božských cností. A kdy se to stane? Když muž má víru, že jeho láska je v naději. Ale kdo to s nimi opravdu umí, stačí jen, aby kývnul a přijde každá. Takhle. Jak prosím? Ale Andy, ženě taky stačí, aby kývla a přišel každý. A takovou ženu tady máš hlídat, aby si vzala jiného. Já bych ti tam šumal, no co ti? Co je? Ducho! Jaký ducho? Ducho služební! A tak, prosím, co je? Kle se mluví s oficiálním mazlíčkem domu. Bych vás nedala propustit, vy jeden. Já si přeji čokoládu. Z vás jde strach, vy svrčku. Si nepřejte, abych začala mluvit. Abych nezačal mluvit já. Toto včera v noci pil griotku, kouřil a v noci četl Kasanovu, co? Denně do sklepa na Vermouth. Kdo to nosí pánovi lagírky? Kdo to kouří pánovi doutníky, jo? A kdo je to zamilován do besy? Kdo? Je naprosto řeká žába, co to žvaníte? Mě si pamatujte, vy nístý lokaji, že já nikdy nežvaním, nýbrž vždycky jenom roztomilý žvatlám. A za druhé jste do besy zamilován, to já poznám. Poněvadž se před ní jenom kroutíte a funíte jak stará forka. Sali! Ještě slovo, vezmu ráposku a... A co, no, chválně. Chválně, co? No nic, no, já jen tak. Sali, odpusťme si, co jsme si. Co jsme si? No, nabízím vám svoje kamarádství, neboli přátelství. To ne. To já zásadně s nějakým individuem neuzavírám. Sali... Jste byl smutnej, že? A tak já to s váma uzavřu. No výborně! A teďka jsme kamarádi až do smrti. No to po smrti? Jak to? No po smrti se přece naše duše, Bůh ví, co předtělí. V tom jsem taky už něco slyšel. No. Se mně se stane třeba nějaké velké zvíře. Bůval. No nic. Pak zůstanu vaším kamarádem. No, takže já můžu vaše předtělení s klidem očekávat, co? Tak je, Sally. Bylo by to tuze krásné, kdybychom to věděli. Co se každý z nás až umře, co se jednou přetělí. Kdybych byla bílou myškou. Tak chtěl bych být myšákem. Kdybych byla pampeliškou. Chtěl bych být pampelišákem. Kdybych byla jenom sečkou. Já byl bych křičný. Kdybych byla zahrádečkou, no, řekle. Byl by se mě zahradí. Kdybych byla šňůrou tenkou. Kdybych já byl jako lund. A kdybych lahvičkou byla. Kdybych já v ní byl ten špůr. Kdybych se tak znenadám. V tomto pádě, bez váhání, chtěl bych být lodičkou. Kdybych byla večerní. Chtěl bych být večerní. Kdybych byla slunečnicí. Chtěl bych být sluneční. Kdybych byla volným květem. Kdybych já byl včelkami. Kdybych
Krtátkem. A kdybych se míčem stala? To bych já byl Petrášek. Já vám povídám, že tu žábu určitě v vodníku zná. Ale co vás napadá? Vždyť je to dítě ze sirotky. Ale ta úžasně nápadná podoba. Já to musím říct panu Websterovi, Co byste vlastně komu povídat? Jsem tady stejně takový pátý kolo u vozu. A když si vzpomenu, jaký já jsem slavný, filmový, já bych do toho, Netrapte se, uvidíte, že se všechno obrátí k lepšímu a budete zase miláčkem filmového publika. A já vím, vy jste taková hodná duše, ale hrom, aby praštil do toho chlapa, to vynalezl zvukový film. Trau. Já jsem měl hrát Ben Hura. No a najednou, že prý Ben Hur nekokla. Jaký ho bývali by byli znali? Tak už se proto nerozčilujte. Mně se líbíte pořád. Vážně? Zamilovala jsem se do vás ve filmu Utrpení mladýho Bechtra. Ach, tam jste byl úchvatný. A což teprve můj super film King Kongu Švagr, to jste neviděla? Viděla 13krát a odmítili dokonce dvakrát, to bylo páječné. No a vidíte, no. A věc o mě Evi. Víte co? Dám si s vámi práci a naučím vás správné výslovnosti. To by šlo? Ano. Budu vám dávat kamínky pod jazyk a za 3 měsíce mluvíte jako Demosthenes. Vážně? Ano. Catherine! Jean! A teď! Ho! Hollywood je přesce! Tvá hvězda se vrací! Ale teď musím za pár vektrem. Musím mu říct o ty žádě. Ne, teďka pěkně budete se mnou a podíváme se, kým tam si kýkáme v tanci. Pojďte na všichni hrnou, kterou čekám tu na pána, prosím. Ho, pán dovolí. Dobar. To přece není motýlek, to je hydroplán. Ale dobré. Tak, a už je to all right. Pán může za děvčaty. Dejte pokoj s děvčaty, já mám smažený až po krk. Tak právě proto, pane. Ne? No, Andy, moje paní vám snad nekonvenuje. Ne, právě naopak. Milostivá paní musela být před léty po čertech hezká. No, teď už tak hezká není, ale po čertech je pořád. Kolik byste jí hádal let? No. Obličej mám 19 leté, no. Stepilou postavu 16 leté, plus minus, a půvab 17 leté, dohromady 52. Přesně. Ale proč se milostivá předtím tak zlobila? Ale nejdřív se zlobila na Sally, pak se zlobila na mě, že jsem se na Sally nezlobil, pak se zlobila, že jsem se zlobil na ní, že se na Sally zlobila, dejte s tím pokoje, podejte mě cigarety a lemte si taky. Ano, pane, prosím. Pán neskouří Slavias? Ne, Duklas. Duklas, a? Dovolíte, pane? No, prosím. A co kouříte vy, Andy? Já dnes prosím Spartas. A, taky dobrá. Ano. Víte, dobrá cigareta je jako hezká žena, děkuju. Prosím, pane. Člověk si na ně zvykne, a pak se bez nich neobejde, co? Ano, pane. Věřte, že se mnoho času strávil v Dubaje, nad tím problémem,
je. Když jsem svoje poznatky o ženách porovnal, cigaretám jsem je přirovnal. Žena ta má s cigaretou stejné vlastnosti, obě bílé jsou různé jakosti. Rozkošně, když zahoří, jí tisknout nrty, ženy stejně jak cigarety. Snad někdo raději druhý hrubší, někdo jemnější. Já osobně mám raději tenčí, berat silnější. Račte si posloužit svými nabídnout, podle chuti si račte vyhlídnout. Ty praví kuřáci jistě to znají, že si žijí, kudrají. Nikdy pro muž nevýchodit nemůže, cizí si žijí krabičky. A kdo snad bojí se, že by spálil se, hned kouří se špičky. Žena je jak cigareta, stejně opojí, vůni zanechá v našem pokoji. Když konečně požitek z té první pomine, zcela klidně sáhy pojíme. Sebe-li si připálit, nač dělat znovu se cnost, stane-li si ty, že nemáš ohně dost. Těžko by nám cigaretou někdo napálil, kdyby si ji předtím zapálil. U cigarety naštěstí to vždycky poznáme, že bohužel u ženy tuhle možnost nemáme. Račte si posloužit, smí mi nabídnout, podle chuti si račte vyhlídnout. Ti praví kuřáci jistě doznají, že si žijí, kudrají. Nikdy pro muže škodit nemůže, zjistí si krabičky. A kdo snad bojí se, že by spálil se, teda kouří se špičky. Pesi, to má znamená, tady není žádný holubník. Prosím, že to není holubník, ale pane, inspektora Ochlice, jsem Betty Webstrová. Ale, slečna Webstrová. Ano, prosím, jen o malou chvilku s Andy. No, prosím. Děkuji. Andy, dnes v noci jsem vám velmi ublížila. Má tajemnice mi vysvětlila vše a už ví, kdo je tady, proč nám přišla. Andy, můžete mě opustit. Má drahá. Pozor na náušnice, je to zloděj. Dovolte, pane. Pane inspektore. Mohl bych se na chvíli odejít. To bych nemohl. Proč ne? Já se chci koukat. Oh. Andy, já se nyní vrátím ke svému otci a nejméně za hodinu vymůžu vaše propuštění. Ani nápad. Pane inspektore, tady zůstali. A pokračovat v rekonstrukci. Miláčku, děkuji, já sám. Jak padám, vám padám, vám padám. To by člověk nevěřil, jak je to těžké hrát sirotka. Sali, pro boha, ty kouříš. No, kdyby tě tak viděl strýček. Kouří taky. On může, on je starý palán. Pane Frede, vy mě pořád jenom káráte, ani si mě pořádně nevšimnete. Ano, ano. No, a já jsem přitom do vás tak zamilovaná. Opravdu? Ano. A podle čeho soudíš, že jsi do mě zamilovaná? Teda já to soudím hlavně podle toho, že mám vždycky strašný vztek, když o vás tečička říká, že jste idiot. Sali, ty uličnice. Už mě zase káráte, ani nevíte, že mám svátek, ještě jste mě ani negratuloval. Počkej, ale dárek jsem ti přece poslal. Pohádkovou knížku. Se zás vycajchnoval jedno. Pohádkovou knížkou. Tak, já ti přeju, aby se ti splnilo všechno, po čem toužíš. A aby jsi byla hodně šťastná a spokojená. Je, děkuju. Děkuju, to už je o moc lepší, ale ještě jste na něco zapomněl. No, všichni, když mě gratulovali, mi dali poso. Jo, tak všechno nejlepší. Ne takhle. Neruším. Sali mi tady právě vyčítala, že jsi mi zapomněl blahoška. Může někdo tak blbě ptát, jestli ruší nebo neruší. Sali! Přece přijdu, vidím situaci, je mi jasný, že Sali, ruším. Sali, slyšíš tady? Nemluv si pro sebe. Máš k tetičce. Ano, už jdu. Tetičce.
patrně nechce zůstat na stará kolena sám. A potom Sally je roztomilé dítě. V tvých očích určitě. Snad na ní nežádný. Naopak, přeji té malé uličnici, aby se tě dočkala. Mimochodem, Bessy, ten tvůj nový komorník, to je docela sympatický mládenec. Frede, jak můžeš moje jméno spojovat s mým komorníkem? Víš, se nám oběma schází. Nevím. Opravdová upřímná láska. Myslíš? Ano. Možná, že se jí dočkáme dřív, než se nadějeme. Ha? Kéž by to bylo co nejdřív. Být sám je tak trošku najít. To nikdo neví líp než já. Na lidské štěstí neručí. Zlataní stříbra svět. Spokojen i ten nejchučí může přespít. Já nemusím mít sloužící, přebych a velký dům. Mně stačí srdce toužící ke šťastným dnům. Mně stačí, když tebe denně spí. A když spím, úsměvům rozumím. Řekni mi očima, na věky žej zima. Řekni mi pohledem, co měl bych znát. Olivek svých kretů, svěženka v rozsvětu. Všechno, co chtěl bych mít, můžeš mi dát. Štěstí své nepromarní, škoda dnů, které jdou. A jako sněh jarní, bez lásky odejdu. Řekni mi očima, na věky žej si má. Což pak to nevidíš, že mám tě nenajdou. Ale já tě prozradím, protože už toho mám dost, až po krk, napíši tvým rodičům. Kitty, ale to já ti říkám, že já s ním tu prášku, pustím si plyn a skočím z pátýho patra. Dolu. Tajemník pana Webstra tě tuhle viděl v Brightonu, jenom si teď nemůže vzpomenout, kde to bylo. To je ten, co koktá, jo? Noviny o tobě denně píší, policie po tobě pátrá, no co pak se to dá déle tajit? Jestli do zítřka odtud nezmizíš, zavolám na policii. Jseš protina protivná! Zavolám! A já tě budu posmrtně strašit! Drahá přítelkyně, ten váš nový sluha je obviněný z boxera. To není u nás dlouho, ale už jsme si na něj tak zvykli, že bychom ji opravdu velice neradi ztratili. A jen počkejte, až přijde naše Sally, to teprve uvidíte. Proboha! Ty jsi pro ní poslal? No musíš přece dovolit, abych se pochlubil svými vychovatelskými úspěchy. Víte, to vám bylo Vy úplně zanedbané dítě. Nebuď směšně, čím dál tím horší. Do mé společnosti rozhodně nepatří. Svátek. Dobrý den. Pojďte nám ukázat, Salinko. Rukou líbám. Roznomilé děvčátko. Ale rozkušné, jak se máš tady? Ach, děkuji, mně se daří velice dobře a vám. Jak je způsobná. Jen počkejte, až spustí. A co pak si dostala k svátku, malička? Ach, já jsem dostala velmi mnoho věcí. Ano, já jsem dostala od strýčka troje šaty, od sestřenice Bessy nádherné korál, od Freddy oblátkovou knížku. A pak ti dala petička. Psa. Co, psa? Štěně, ratlíka? Ne, ratlíka. Starou Belu a ještě k tomu byla bez Sebastiána. To je ta tvoje výchova, Filipe. Ale prosím tě, vždyť je to dítě. A čemu pak ses dnes učila, holčičko? Dnes my jsme prosím probírali, dějete. Dějete, tak no, výborně, dějete. Tak se poklub v Savišku příkladu o Karlu Veliké. Všecko nejlepší. Jenom je tak zhurta. Jmenuji nám nějaké významné krále. Pane Svíčku, prosím. Šelící králové máme tito a následující to máme. Například, no. Einstein, král fyziky, Forta, Mercedes, ale... Automobilu, Caruso, král zpěvu, Strauss, král válčiku, Armstrong, králěvu, Armstrong, ne, já myslím nějaké význačné dobyvatele, víš, jako byl Cezar, Napoleon. No, počkej, já, napovídej, no. Myslím. Dobyvatele, prosím, společnosti, já znám tito a následující, to máme. Casanova, Don Juan, Belmondo, Gerald, Filip, Jean, Mare, Karel, Gott, Karel, Fiala, Mastrojany.
dáme ten dějepis a vezmeme raději zeměpis, ano? Tak kde si vleváte, že do moře? Ty to víš? No, se nám tu pochlup. Samozřejmě, že to vím, já... Myslím, že zeměpis je pro tady příliš obtížný, lépe ovládám přírodou. Přírodou, já si myslím, že už té ostudy bylo dost. Je teti, teti, já ovládám přírodopis téměř úplně teti. Tak mi řekni, co se stane z vajíčka. Vajíčka? Vaječný koňak. Filipe, to jsou výsledky tvé výchovy. Ale ne, ona opravdu ovládá přírodopis. No, řekni nám, jaké pak je to zvíře? Chcíplé! Filipe, řekni Andy, má ti odvede. Prosím, mámo. Ne, teď ti prosím tě, ať mě ještě Andy neodvádí. Tetičko, hele, přírodopis to je moje největší láska, teti. Slečna vychovatelka mi slíbila, že když já budu hodna, takže mě koupí broučky, líh a láhvičko. A já si budu smětit ty broučky do toho líhu. Házetě. To můžeš, ale teď už no, teď řekni mi, prosím tě, všechny broučci přijdou do lího. Pro mě, za mě. Teď, co seš taková nerve? Když se tě na něco ptám, teto, hele. A slečna vychovatelka přijde též do lího. Proč by slečna vychovatelka měla přijít též do lichu? Ty to nevíš, no. Protože já jsem šla tuhle sestříčkem po schodech a on jí potkal a křičel na ní. Šla jsem, broučko! Filipe, to ti přijde draho, to ti! To mám dost! Ano, prosím, kdo si vám odnes! Kámo, mi veště chémí! Přátelé, všechno je připraveno v kanci! Hodí! Houfty se vondle! Že nic nevíte. Ne, pane inspektore. No, dobře, však my vás usvědčíme. Zatím půjde zpátky do separace. Raději bych zůstal tady, pane inspektore. No, to by se vám hodilo, jo. Já bych vám mohl číst noviny, nebo koukat na fujaru. No to ne, ale mohli bychom si třeba zahrát šachy. Vyhráte šachy? A jak? Mám dokonce vlastní metodu. No, výborně. Počkejte venku před dveřmi. Počkejte venku. Já totiž strašně rád hraju. A, prosím, pane inspektore. Děkuju. A výborně, škoda, že tu nemáme náhradičko, pane inspektore, to bychom si zaváleli, že? A víte, že jste mi docela sympatický člověk. Děkuji, pane inspektore. Tak já vám tedy něco řeknu. No, abyste to někde vykecal, ale... Šachovnice by byla. No výborně, naučím vás takzvaný skotský gambit. No výborně, se s tím. Nevím, jestli to bez figuru pochopíte, ale no, to... v principu je to docela jednoduché. Tak tedy pozor, pion H2 na H4, věž H1 na H3, střelcem E1 na G2, normální královský gambit, oběd koně, střelcem šach a v 17. tahu končíte svěží. No výborně, jenže já po tak rychlé partii obyčejně končím unavený. No a? No vy končíte svěží, ne? No. Kolikrát jsem také unavený, ale končím svěží. No právě, vy končíte svěží, když to já končím unavený, no.
Dovolte, já jsem kolikrát také unavený. No tak člověče, nedělejte si ze mě legraci, tak proč říkáte, že končíte svěží? No to končím, ale unavený. No vy mě chcete zblbnout, nebo co? Tak jak končíte? Po 17. tahu svěží. No a já po 17. tahu utahaný, no. No to já po tahu bývám utahaný taky, pane inspektore. No tak proč říkáte, že končíte svěží? Ale já myslím svěží. No já myslím utahaný, no. Pane inspektore, beru věž a končím. No jo, no tak to jsme si nerozuměli. Asi. Vy máte nakonec věž a končíte svěží, no. Ano. Já obyčejně končívám s dámou. No jo. Pane inspektore, pak se nedivte, že jste utahaný. Já jsem svěží celý den. Ano. Seržante. Ano. Děkuji, seržante. Já už trefím. Já trefím. Au! Ano, pane? Může? Právě jsem poslal zprávu naší pojišťovně, prosím. A propos, já bych si hovořit se slečnou nerušeně, rozumíte? Pochopitelně. Chci mít klid. Ano. Na kterou stranu usednete, pane hrabě? No, tak třeba na pravou. Na pravou, na to se vám bude báječně sedět. Tak, a teď můžete jít. Ano. A propos, ručíte mi za to, že jsem nikdo cizí nevstoupil. Prosím, chci šťastné a veselé posezení. Gracias, gracias, amigo, gracias. Malý gigolo, smutný gigolo, nevzpomínej na své mládí.
Ach, pan hrabě. Drahá Pesi, Karesima, spěchám na proti chlásky, abych slyšel svůj ortel z vašich něžných sladkých, sladkých rtů. Smí, prosím. Samozřejmě, že smíte, prosím. Milý hrabě, dosud jsem se ještě nerozhodla. Ale drahoušku, co pak nevidíte, jak trpí Madonna, Madonna. Musíte určit datum našeho sňatku ještě dnes. Sladká drahá, drahá moje Pesi. Milují vás. Promiňte, kde vám, pane hrabě? Krvácí můj osle. Kde? Proč se o to zajímáte? Se vám do toho, čluč? Pesi, ale Andy, vy jste mě rozesmál. Proč jste tohle udělal? Promiňte, slušno, ale jsou otázky, na které se dá těžko odpovídat. Zvláště má-li člověk na sobě livrej. Překáží vám. Vždycky ne, jen ve vaší přítomnosti. Andy, vy nejste sluha, že? Vy jste sluhou nikdy nebyl. Mýlíte se, slušno? Mám dojem, že jsem vás už někde viděla a nebylo to v livrej, nýbrž ve fraku. Ve fraku? Kdybychom se byli někde setkali, já ve fraku a vy v toaletě. Určitě bych vás poprosil o ten rytmus valčíku nebo tanga by vedl naše kroky a moje ústa by šeptala, že vaše oči zhází jako jižní kříž a že vaše rety jsou rudé jako růže z Pasadeny. Andy, vy mě milujete? Uhodla jste Besi. Oh, Andy, musíte mě tady pomoci. Nechci si zít Moretti, ho nemiluji ho. Proč ho tedy neodmítnete? To neznáte oba. Počkejte, mám nápad. Udělám to přesně tak, jako to děvče, které hledají rozhlasem. Já prostě uteču. Kde jsou teď hosté? Všichni tančí. To je báječné. Zhasneme tedy všechna světla v hale a vy připravíte k odjezdu otcův vůz z garáži, ano? To nebude tak těžké. Sejdeme se přesně o půlnoci před garáží. Andy, umíte vlastně řídit? Vás bych dokázal odvést třeba na konec světa. Vidíte? A já jsem se ještě před chvílí ptala, co je to láska. Vy jste se ptala? Proč jste nepřišla za mnou? Mohla jste to všechno dávno vědět. Andy, ve starověku, ve středověku, láska kvetla jako dnes, když se je rozrodilo, chvíličku hostí se dnes. Jisto ovšem je, vše se ve světě, všecko časem promění. Změnilo se toho a té doby mnoho, jedno se však nezmění. Ostatní přijde už. Večer a bez vůně, oči jak vůně. A světlo hvězd. Živý kousek. Lavička. Máte ráze. Slovička. Nikdo neví, jak téhle zláze. Srdce dá se. Lehko se. Já jsem ráda, že vás mám konečně chviličku pro sebe. No včera jste mi slíbil, že si se mnou zatancujete válčík. Teď se z toho chcete vykroutit. Nože jako gentleman určitě víte, čím jste povinen dámě, kterou jste urazil. Tak se omluvte, vznešené lady. Koho to hledáte? Tu vznešenou lady. Jsem já přes. Pardon. Leč, milý vévodo, jelikož umíte tak krásně prosit, tak já vám ještě pro dnešek odpouštím. Ale ať se mě to víckrát neopakuje, jinak bych vás musela nechat dát vyštvat ze svého hrabství hladovými pse. Tak ty jsi zase četla nějaký zamilovaný románek, viď? No jo, ale jenom románek, no. A kdyby to byla pravda, tak to by bylo úplně jako v ráji, pane Frede. Prosím tě, ty bys chtěla být v ráji jako pramáti Eva? Chtěla, prosím, ale ty naší pramáti já si moc nevážím. A proč pak? Protože ona se nechala svést prvním mužem, který se jí naskytl. No.
Víš ty vůbec, jaké to v tom ráji bylo? Už ses o tom učila. Ano, ano, čelicí rájové, moment, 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 řekni to... mi to velmi stručně a zkrátka. Jo, stručně, jo. Tak, to máme ráj. Ano. Velká zahrada, ano. Moc stromů, z jednoho stromu nejíst, ano. Jedlo se, marš ven. Pardon. To jsi to vzala hodně zkrátka. Zkrátka. Proboha, Sally, co to děláš? Bumbám. Sally. Chcete si cvaknout. Sally, že tě pošlu spát. Nikolikero věk, milý vojvodo. Vy mě nepošlete spát. Neboť já si zde sednu, ano, vy si hačnete vedle mě a budete hačat tak dlouho, dokud nezazní v sále můj oblíbený valčík, prosím, Markýzi. A zapředněte duchaplný rozhovor, ano. Vážená hraběnko. Ano, lorde. Jak často ráčíte v této sezóně navštěvovat tí maškarný ples? Aha, velmi zhusta. Ondino jsem byla za elektrický proud. Promiňte, jaká to je maska? Žádná. To se jenom vypínáte a vypínáte. Ale vy byste klidně mohli jít třeba za větrné mlýny. A bylo by to nákladné? Ne. To stačí sem tam hýbnout lopatkou a jste okamžitě větrný mlýn. Ano. Co byste říkala tomu, kdybych vám opatřil vstupenku na zítřejší maškarní do Queen's klubu? Vstupenku? To není třeba. Já půjdu sama a bez vstupenky půjdu za rybu. Jak to? Na černo. A. No v tom případě snad, že bych vám alespoň nechal předjet svůj vůz. To též není třeba, neboť můj manžel má vozy dva. Hmm? Jeden má značku Škoda a druhý má značku Naš. Jenomže ten náš není náš a to je škoda. No, jistě pochopíte, samozřejmě. Že bude nejlepší, když vás okamžitě pošli spát. Ahonem. Co ten valčík? Ty jsi malá holčička, ta ještě nemusí umět tančit. Ale já umím. Ano. A já umím taky jiný věci, pardon. Vyštudoval byste na lékárníka. Proč? Že jste takový apatický. Sali, pro... Je zbavný. Můj milý, slyšte mi se, že půjdete se mnou na můj první ples. Že si tu jednu noc pro mě najdete, ať se těším s mým už dnes. Ty přec víš radostí, že ti na plese kolikrát budeš jít provedu. Každý hned na nás znát, ještě začne se, až si tě dokola povedu. A nejsi mi tu promítno, milé ráda, já pomůžu. Ale až řeknu slečno smím, prosím, musím pod váš vyhrát jenom to. Ten nejhezčí pár, ze všech nejhezčí pár, budem docela určitě. My přece nesmíme zůstat stát chvilinku. A když půlnoci začnou hrát polenku, budem nejhezčí pár se všech nejhezčí pár. Ty a já, ty a já, ty a já. S tebou tančím nejradši, ale to mě nestačí. Já jen toužím, co věří. Thank you.
připravit na cestu, ano? Nepočkáme do zítřka, Besi. Vy se bojíte? No to ne, ale mám starost o vás. Nebojte se, sejdeme se mi, jak jsem řekla, ano? Bez. Andy, můj drahý. Och, Andy, Andy. Joj, cigán! Joj! Nevychovaná žábo, máš už dávno spát. Jsem vám to přetrhla, co? Hned pro tebe pošlu slečnu. Ano. Doufám, že jste nic neviděla. To tady doufáte naprosto zbytečně. Neboť já jsem viděla vše. Co jste tedy spatřila? No, vytrestně řekl básník. Viděla jsem vaši chlásky hru ostudnou. Ale já to nazývám zcela jinak. Psali jste hrozné dítě. Ale budete-li mlčet, dám vám zase čokoládu. Nemám zájem, mě by je ráno bolala bříška. Co byste tedy chtěla? Jediný způsob. Jak ututlat tento prohřešek vašeho hříšného mládí, jak? No dobrá, co chcete? Já bych prosila tuto scénu zopakovat. To nejde. Chceš ta Besi už odešla? Kdo mluví o Besi? Já bych prosila tuto scénu zopakovat se sebou. Vy jste se zblázila! Vy mě chcete usmířit? Ne! Vy se mnou nechcete setrvávat v dalším polipku? Ne! Já jdu zahajovat sankce! Sali, počkejte, kam jdete, Sali! Já jdu říct tetičce, co jsem viděla. A vsadím se, že letíte jak namydlený blesk. Sali, počkejte, já vás tedy políbím. A kam? Začalo. Ne, to já nehraju. Protože já jsem řekla, že chci scénu zopakovat a já jsem si moc dobře všimla, vy nízký lokaji. Že jste Besi líbal o něco víc na jich. Co mám dělat? Pak honem! Jaký pak honem? Tady to taky nebylo žádný honem! Já to prosím hezky jako v kýně a žádný fušerství to nesnáším. Pojďte. Hezky, jo? Dejte si záležet. Když nás někdo uvidí, děj se vůle, páně. Andy, pro boha, co jste to dělal? Ano, to... Vy jste líbal to nevinné dítě. Nevinné, pane. Co vy jste mi zvrhlíku, já vás předám úřadu, jděte mi točí. Ano, pane. Teď abych si koupil pitlík bombonu a šel před dívčí školu. Pane Fred. Že jsem. Nestýš, prosím tě. Vy jste věděl, jak já se stydím. Co tě to napadlo, líbat se s cizím člověkem? Já nevím. Přišlo tak najedno. To vyvodila situace. Pane Frede, co na mě nezlobte, já už to vážně víckrát neudělám. On za to ten nízký lokaj Andy taky moc nemůže. Pane Frede. No dobře, tak já už se tady nezlobím. Nezlobíte. No. Pane Frede, jste vy cizí člověk? Samozřejmě, že nejsem cizí člověk. Tak mi dejte pusu. Co tě to napadlo? To přece můj ženich, nebo ne? Kdo ti to řekl? Nikdo, ale já to vím. Já prosím vím, že mě strýček cepuje pro vás. Co? A že vy si mě za 5 let musíte vzít. Ježiš. A pak mě, pane Frede, budete líbat, kde budu chtít, Ježiš. Kde mě to napadne. Teda, ne, že bych vám nějak vyhrožovala, víte, ale za 5 let, teda, to budou věc. Sali, ty ulistníce! No co to bylo? Já jsem... Kazíš výchovu, že jsem ti 5 let, jdeš spát. Sali, co jsem to viděl? Já nevím. Ono přijde na to, jak dlouho jste šmírovat. Se mi zdá, že jsem se v tobě zklamal. Půjdeš zpátky do siročince. Strajdo. Stričínko, neposílejte mě mezi ty sírotky. Mě by se tam stričínku strašně stýskalo. Mě by se stýskalo. No, já vás mám ráda. Jistě, já tě mám vlastně taky docela rád. Já tě mám opravdu rád. Ano. Jo, víc než tetičku. Ale dej pokoj. Strajdo, ty mi někdy přijdeš úplně jako můj tatínek, ne. No.
jenomže můj tatínek ten by se pro jednu takovou pusu tak strašně nerozčiloval. No to je něco docela jiného. To víš, taková otcovská pusa, to není zlého, to se může, víš? Jo, otcovská se může. Ano. Mirej otcovskou. No tak ty si po těch pusách jako posedla. Můžeš. Můžu, no to Moniko. To je tvůj konec, tohle. Frejdo, ty jsi říkal, že můžeš. Ale nepřední. Kryj se mi z očí, já vím všechno. Ty to správně, když víš všechno. Ty jsi narodil palubou. To nevím. Ty bídáku, ty nemělníku, ty snadkový podvodník. Já odcházím. Já se nemohu dívat na to, jak se týráte, dědečka. Babičko. Říkala, já to věděla, že to s tím dítětem k ničemu dobrým nepovede, ale když ty si nedáš poradit. Jako tě. Tenhle dům, jsme teď všichni v zadním křídla, tam je to úplně bez dozoru. Ale ne, to, že se vnikly lupiči. O bezpečnost mého domu je postaráno, podívej se, teď v tomhle křídle nikdo není, tak mohu zácnout. No. A když otočím podruhé vypínačem, tak jsem zapnul poplašné zařízení. No. A teď, až si zloději přijdou, jak jenom vstoupí na tenhle schod, tak zazní poplach a signál na policejní strážnici, za 3 minuty je tady co policie tady a tohle, no, ale prosím tě, to byl takový otcovský polibek, no. Pane Bože, s kým jsi měl, ty nevěrníku? Tak, ano, ano, teď je mi to všechno jasné. Ano, proto jsi chránil, ale... proto jsi na ní nedal dopustit, ale počkej, já ti dám sirotka, já bych jednou trhle, že mi tupla. Dost, ne, dost, my jsme spolu domluvili. Vždyť tvého mládí vychovávat nebudu. Dáme se rozvést. Je, jak ví. To zas byl dýchánek. No, no a je ticho a tedy... Jste tu měl být před chvilkou, pane Žánžu. Kam jdete? Musím pryč. Proč? Paní Petrová mě už nechce. Kde jste byl předtím? Já jsem byl zaměstnán u informační služby Tourist Company. No a proč jste odešel? Taky musel. No, když vonil telefon, tak jsem to vzal a říkám zde tu a oni mysleli, že jo, obcazíno. Ale vy už teďko tolik nekoktáte, pane Žánžu. No, nekoktáte, to moje drahá Catherine mě učí mluvit. Jo, a chtěl byste, že já bych vás taky učila? No, ano, vy byste chtěla. No, chtěla. Helejte, začneme hned, jo? No, soustřeďte se a řekněte mě třeba kamna. Kakamna. Ne, to se vám nepovedlo. Vememe si jiný slovo, řekněte třeba kahán. Kakahán. Ne, zase, ale ten konec už říkáte dobře, ono jde jenom o ten začátek, no. Na konci to už potom vám svědčí, to už je to dobrý. Hejte, vememe si radši celou větu. Řekněte mě třeba kající Venuše. Kaka! Dobrý vzpát! To si netroufám. No teď už nemusíte, to už jste si troufnul. No ale já to neřek. Na co to s tebou taháte tohleto? Ale to víte, každý má nějakého koníčka. Někdo sbírá známky, někdo loví ryby. Ano. A já pěstuju kanáry. A kolik? 9! Vyčené! To je příznak dnešní doby trápení a starosti. Mít na krku 7 krků je už jistě něco víc, to já ale zkusím ještě víc. Já mám 9 kanárů, ti mě nejdou do páru, ne a ne a ne. Tak třeba hodinku, ale vydeš, hodinku, ne a ne a ne. Když dám tomu většímu, toho menšího, ten menší hned zrucuje, že chce většího. A já mám 9 kanárů,
ti mě nejdou do páru. Ne, pane, pane. Dnes mě poslal hlavní úřad k vyplnění blanketek. Ano, přiznejte nám ke zdanění veškerý svůj majetek. Tak jsem si řekl, co bych tajil na tolik povíku a napsal jsem do daníku, že já mám 9 kanárů, kanárů, ti mě nejdou do páru, ne a ne a ne. Daj třeba hodinku, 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 ale vyvést hodinku. Dám tomu většímu toho menšího a mrdete si hned rucuje, že chce většího. A já mám 9 kanárů, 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 ale ty mě nejdou do páru, ne, ale, ale. Tady Salinko je šperky. Chtěla je ukrát, je to zlodějka. Ale já mu říkala pořád. Sali, nechce být, všechno vám vysvětlím. Besi, přece jim neřeknete pravdu. Cože, Eni, zatčen, co udělá? O tomu, že jsme chytli venku, měl své věci připraveny na vašem voze. Chytla byli skončení, chtěli nás vykrát. Ne, to je omyl, Eni, a já jsme chtěli dohromady. Besi se mýlí, já skutečně chtěl ujet. A Sali ovšem s vámi a s ní naše klenoty. No počkej, co to sem plete, Sali je přece dítě. Moment, kdo je tady dítě? Naše Sali. Přišla k nám před časem ze siročince. Vy to bylo přesně? No asi před třemi měsíci. To je určitě ona, Sali. Ale ve co pak vy to dítě znáte? Prosím vás, dítě. Je jí 18 let a hledá jí Interpol. To je skandál, to je skandál. Vážená společnost, promiňte, ale to děvče si musíme odvést strážníkům. Tak pojďme, dítě. Vám přijde drahovi, Megrete. To byl tvůj nápad, zlodějka v domě. No tamhle tento byl zase tvůj nápad. Andyho, prosím, pustíte. Kde pak, slečno? Na koho jste čekal s tím vozem? Už jste to slyšel od paní Websterové, na Sali. Na naše klenoty. Jak se jmenujete? Na tom nezáleží. Jmenuje se Andy Doodle. Ano? Ne. Tedy falešné jméno. Tak to byl podařený zlodějský pár. Že mě to nenapadlo, když jsem je viděl, jak se spolu líbali. Vy jste jí líbal? Tedy je to přece pravda. Besi, vy mě nevěříte. Nemohu, to pak můžu. Milé dámy, dámo. Tak dost, pojďme, okamžik. Já zvedám vína ruměné na krásu těchto dam, když mají srdce z kamene, málo si to k nám, tak láska u nich cení se bych mohl prosradit. Když víte víno, pění se a srdce ženy mění se, pojďte sržante na malé světle. Tak až potud by byl případ jasný. Zpívá jen objasnit pravou totožnostné Sali a Andyho. Už přijel ten údajný otec. Bude tu každou chvíli, pane inspektore. Všechno a všechny sledovat, rozuměno. Rozkaz.
děkuji. Flebe, ty jsi sem přišel. Já se bála, že už tě ani neuvidím, ale co budem dělat, Fili? Já jsem tady úplně zavřena. Proč jsi k nám přišla? Kvůli tobě. Já chtěla být v blízkosti Freda Kerryho. Já si tě snad ani nezasloužím. Tenhle živý kurčitě. Sali. Pan Webster schodí. Frede, běž o ní. Stričku, já... Já vím všecko, utekla z domova, no. Ať je kdo chce, já si ji vezmu. To, ovšem, až co tomu řekne pan Bering. Kdo? Pan Bering. To. Co? To je právě můj tatínek, já v tom fotru jsem ti to zapomněla. Všem z Beringu výroba tenisových míčků a sportovních potřeb. No, můj největší konkurent a já mu tady vychovávám dítě, dceru. Sirotka, Sali. Já budu prosvít celé Anglii. Přišel pan Bering. Dobrý den, pánové. Táto! Táto! Jedna uličnice. A, je to. Kamaráta. Kolega Webster, tak co? Už vás mají? Pane Kotržně, já se neznám. Jak my si vás zjistíme? Poslouchejte, pane, vy jste svou dceru poslal do mého podniku jako průmyslového špiona, to že? Popal. Co pak vaše rakety, no, vaše míčky, rakety? Vaše no to plácačky na to jsou míčky, to jsou tady míčky. Pane Petra, vznáším žalobu na tohoto člověka pro urážku na cti. Pane Webster, přiznáváte se, že jste tady o žalobci řekl, že darebáka lump? Už si nevzpomínám, ale čím déle se na něho dívám, tím se mě to zdá pravděpodobnější. Dobrá, založte příslušný spis. Konečně vás ale znám. Tatínku, jdu si pro Andyho. Řekni prosím panu inspektorovi, aby jej ale okamžitě prosil. Nic takového, je podezřelý z krádeže loupeže. A kdo ví, co na něm ještě najdeme. Ale je to můj snoubenec. Ty jsi se zbláznila. To se povedlo. Peter, no co? Dcera chytrého Webstera si bere zloděje. Andy je nevinen. Chtěla jsem s ním dnes si uprchnout a proto jste ji přistihli s připraveným vozem u garáže. Také Sali za nic nemůže. Ty šperky jsem jí strčila do ruky já. Moniko, drž mě na půl hodiny vomří. Nešťastný dítě, snad si nechceš mít sluhu. Ticho. To nás nezajímá. Nás zajímá, proč si ten sluha dával falešné jméno. Andy Doodle se přece nejmenuje, ne? Jak prosím? Andy Doodle. Směl by ho vidět? Prosím, předveďte ho. Andy Doodle totiž u nás v klubu říkáme Lordu Salisburymu. Totiž před třemi měsíci jsem se s ním sadil, že nevydrží 3 měsíce pouze s těmi penězi, které má momentálně v kapse, no a milý Andy. Hned druhý den všechno prohrál na dostihách. Od té doby o něm nevíme. Tady je. Hello, Andy! Hello, pane! Co se stalo, chlapče? Nic, než to, že váš závodní kůň stříbrný šíp je o této chvíle mým majetkem. 10 hodin, vyhrál jsem tedy sázku. Vydržel jsem 3 měsíce bez peněz a poslední černou kávu jsem dokonce vypil na útraty státu. Gratuluju, Andy. Kdo vlastně jste? Bessie, jste byl vaším sluhou, chtěla jste se mnou utéci. Vy půjdete nyní dobrovolně s Lordem Salisbury. Ne, ale s Andym půjdu kamkoliv bude chtít. Bessie! Milord! No, to si zrovna nepřeji. Nejprve si chci vzít Besi za ženu, nic jiného. Mě nezbývá dámo. Tak to pojď doma, prstám. Jako by se stalo, jako by se stalo. A teď dovolte, abych to všechno dovysvětlil. Když hrabě Moretti zjistil, že jej Besi odmítá, dal svůj sňatek s ní pojistit na vysoký obnos. A tak jsem se stal agentem jeho pojišťovny. A jakož jsem získal Besino srdce pro sebe, mám teď obavu, že mě pojišťovna bude žalovat na obnos, který bude muset vyplatit hraběti Morettimu. Tak z toho si nic nedělejte, on byl totiž začen jako sňatkový podvodník agenta. Tak to byl pojistné neplatná. No. Filipe, podrž mě a na půl hodiny vám jde. Tak prosím, tak je všechno v nejlepším pořádku. Ale s námi ne, Frede. Pane Bering, jsem Fred Kerry, synovec a správce majetku pana Webstera. A žádám vás tímto o ruku vaší slečny dcery Sali. Já toho kluka vyděním, já... My máme dost, Strejda, pokračujeme. Milý Frede, jestliže jste připojil ke svým sportovním trofejím i srdéčko mé Sali, buďte vítán v naší rodině. Sali, Joni, žalobu na mě podal, jsem mě podstrčil. Webstre, 30 let jsme spolu nepřáteli na život a na smrt. Jestliže na to chcete zapomenout, zde je má ruka. No tak Filipe, no, ty tu ruku přijme. Webstre, ne, no tak, no. Já mu podám prst, on popadne celou ruku, podívej. To jsme ti dobrý, no. Sali, mám nápad. Ano. Co kdybychom naše oboje zasnoubení oslavili v našem klubu? Dobrá, to já souhlasím, protože já si na lordíky potrpím. Moment, prosím, tady Katrin a já jsme se také dohodli. No co to má znamenat? Tady není sňatková kancelář.
Tady je policie! Janžu, vy nekoktáte! Děti mé drahé, Katrin tak dlouho mě učila a vidíte, jak mi to báječně naučila. Ale dál to práci! Co se jí to stalo? No nic, mě toho naučila. A chudáníku, dívejte, mi to zůstalo. A vy si chcete vzít? No ovšem, Katrin bude báječná manželka. Tady řekne, do hospody nesmíš, už mám sobě 3 frťany. Dámy a pánové, dovolte, abych vás všechny, včetně pana inspektora, pozval na malou slavnost do našeho Queen's klubu. A co nám dáte zahrát? No přece samozřejmě. Té oči jsou modré jak krty, té rety jsou jak rýba, a mé srdce kvůli ním trpí, ty nevíš a netušíš jak, ty nemáš.